sobotu 2. října se v Kulturním domě Vltava konal gala večer v kickboxu. Akce, kterou pořádalo Rádio Relax a Kulturní dům Vltava pod záštitou města Kralupy nad Vltavou a mistra světa Luboše Šudy, byla zahájena v 18 hodin, kdy Luboš Šuda představil divákům rozhodčí a sportovce a krátce pohovořil o pravidlech tohoto sportu. Na pořadu bylo 7 utkání, v nichž Kralupy reprezentovali Eduard Křivánek, Tomáš Walter, Jan Vranovský a Jaroslav Hamza. S výjimkou posledního byly všechny zápasy hrány na 3 kola po 2 minutách s minutovou přestávkou. Pro vítěze byly připraveny pěkné poháry. Při prvním zápase se v ringu utkal Martin Sojkovský s Michalem Černým. Oba borci, patřící do váhové kategorie do 81 kg, jsou členy kickbox týmu Sokol Žebrák. Po dramatickém souboji zvítězil Michal Černý, když svého soupeře porazil v 3. kole KO. V přestávkách mezi jednotlivými koly seznamoval Luboš Šuda diváky s dosavadními úspěchy jednotlivých sportovců a odborně hodnotil technickou kvalitu zápasů. Poté následoval pěkný, tvrdý zápas, ve kterém na body zvítězil Jan Vranovský z kickbox klubu Kralupy nad Pavlem Samkem z kickbox týmu Příbram. Diváci, kterých se sešlo přes 300, vytvořili v sále výbornou atmosféru a hlasitě sportovce, zvláště pak ty kralupské, povzbuzovali. Jejich podpora bohužel nepomohla Eduardu Křivánkovi z kralupského kickboxového týmu, který ve 3. zápase podlehl Michalovi Liškovi z Agresor Gymu Příbram. V dalším zápase ve váhové kategorii do 660 kg zvítězil na body František Šimek z kickbox týmu Příbram a porazil tak Luďka Milku z lochovického Agresoru. Po krátké přestávce, v níž jeden ze zakladatelů aikida v Čechách a trenér aikido klubu v Kralupech Karel Slapnička a jeho kolega Jan Pokorný předvedli divákům exhibiční ukázku svého umění, následovalo 5. utkání, ve kterém proti sobě nastoupili Jaroslav Hamza z kickbox klubu Kralupy a Jiří Hošek z Agresor Gymu Lochovice. Zvítězil Jaroslav Hamza, svého protivníka porazil KO ve 3. kole. Následovalo velmi zajímavé a velmi krátké utkání, ve kterém se kralupský Tomáš Walter pustil do svého protivníka Michala Vokurky z týmu Sokol Žebrák s takovou vervou, že Vokurku v trenér raději vhodil do ringu ručník, čímž zápas ukončil. Tomáš Walter svým výkonem velmi potěšil kralupské fanoušky. Na pořadu byl poslední zápas sobotního gala večera. Jako jediné bylo toto utkání poloprofesionální, borci používali též jinou techniku a zápas se hrál na 5 kol. Hvězdou tohoto utkání ve váhové kategorii do 91 kg byl profesionální mistr republiky, amatérský mistr Evropy a vicemistr světa Roman Kracík ze Schejbal Gymu Litoměřice, který v dlouhém a technickém zápase, při němž bylo třeba šetřit svých sil, porazil na body svého soupeře Daniela Macháčka z kickboxu Litoměřice. Neboť se sobotní gala večer u diváků setkal s velkým úspěchem, uvažují pořadatelé o jeho zopakování. O případném termínu konání této akce vás budeme informovat.